Původní halik! Zdat! Převezmete velení první čety. Hlavenu! Rota pokračuje ve výcviku. Druhá četo! Četo! Do! Do! Zal! Vlevo! Na místě! Pochodem! Vlad! Pochodem! Čelem! Zdat! Co toto je, soudruh vojine? Zastavit snad! Co to je? Hlaste se mi! Kotlár. Kotlár. Generál Kotlár. Nebo plukovník Kotlár. Tak se opravte, chlape! Kotlár Laco. Ukažte mu někdo, jak se má vojín správně hlásit! Třeba vy! Poslušně hlásím, že jsou vojín Batas Ivančic. Cože, jaký poslušně hlásím? Narukoval jste do Lidově demokratické armády, rozumíte?